Dobrý. Moment, prosím. Ještě váš podpis, prosím. To nemůžete proplatit tak, jak je. Promiňte, nějaký problém? Abych řekl pravdu, trochu se mi teď třese ruk. Jsem po operaci mozku. Radši se dojedu na oběd. Potom se vrátím a pak to vyřídím. Až to vypiju, tak si dám asi gin s tonikem. Víš, kolik je? Měl bys pít kafe? Jsi mladý kluk. Nic mi do toho není. Ale kdybys viděl, co vidím já, tak by ses takhle neničil. Já ti dobře rozumím. A cením si tvoji péče, Buddy. Není mým úmyslem tě uvádět do rozpaku. Prosím, ještě mě dnes obsluž a já už se víckrát nevrátím. A když jo, můžeš mě vykopnout. Přestaň mě už beneštvát! Vykopnout tě můžu, když se mi zachce. Hele, mně je ukradený, co děláš. Tohle je pozornost podniku. Bydlel jste v LA? Jo, bydlel. Zemětřesení bylo hrozný. Měl jste velké škody? Nejenom drobnosti. Jsi žádoucí. Jsi neodolatelná. Snad by pomohlo, kdyby se mnou pila bourbon. Nebo kdyby jsi mě líbala a já cítil to svý žihadlo v tvých ústech. Kdybys ten bourbon se mnou byla nahá, kdybych ho s tebe při souloži cítil, pomohlo by to. To mi věř, víc bych si tě začal vážit. Kdyby si z bourbon lila na nahé tělo a řekla, teď pij. Kdybys roztáhla ty svý stehna a bourbon ti kapal z bradavek a rozkroku. A řekla bys, pij tady. Pak bych se zamiloval, protože pak bych měl cíl tě očistit a to by potom dokázalo, že za něco stojím. Olízal bych tě do sucha, abys mohla odejít a rozdat si to s jiným. Má práci, aby byli zákazníci spokojeni. Další, prosím. Už jsem tu. Tady mám šek a věř mi, taky ho podepíšu. Bydlel jste v LA? Jo, bydlel. Zemětřesení bylo hrozný. Měl jste velké škody? Nejenom drobnosti. Jsi žádoucí. Jsi neodolatelná. Snad by pomohlo, kdyby se mnou pila bourbon. Nebo kdyby jsi mě líbala a já cítil to svý žihadlo v tvých ústech. Kdybys ten bourbon se mnou pila nahá, kdybych ho s tebe při souloži cítil, pomohlo by to. To mi věř, víc bych si tě začal vážit. Kdyby jsi z bourbon lila na nahé tělo a řekla, teď pij. Kdybys roztáhla ty svý stehna a bourbon ti kapal z bradavek a rozkroku a řekla bys, pij tady. Pak bych se zamiloval, protože pak bych měl cíl tě očistit a to by potom dokázalo, že za něco stojím. Olízal bych tě do sucha, abys mohla odejít a rozdat si to s jiným. Má práci, aby byli zákazníci spokojeni. Další, prosím.